Městská knihovna Lovosice neponechala nic náhodě a na Halloween se letos začala připravovat v předstihu. Pro své malé čtenáře, ale i pro širokou veřejnost v dětském oddělení uspořádala výtvarnou dílnu, jejíž náplní byla výroba dekorací v podobě veselé dýně. Právě tento plot se totiž stal nejčastějším halloweenským symbolem. Na dnešek jsme si připravili pro děti výrobu lampionku v podobě dýně. Strčí si tam pouze čajová svíčka, obmotá se to krepovým papírem a polepí se to očima, pusou, nosem podle dětské představivosti. Stačí jim obyčejná skleněná láhev, kterou polepíme krepovým oranžovým papírem nebo jakoukoliv jinou barvu dýně, může být i žlutá, zelená a z vlastních potřeb. Halloween je původně anglosaský lidový svátek, který se slaví 31. října, tedy v předvečer všech svatých. Svého času ho uznávali především v anglicky mluvících zemích. V Latinské Americe je tento svátek znám pod názvem Noc čarodějnic. U nás je Halloween rok od roku oblíbenější a stojí za celou řadou lampionových průvodů a veselic pod širým nebem. Výtvarnou dílnou ovšem akce v Lovosické knihovně nekončí. Děti sem mohou bez obav zavítat i po Halloweenu. Chystáme na 7. listopadu, kdy je den lovosických autorů, tak tady bude celodenní workshop, celodenní od 10 do 16.00. Budeme tady s dětma vyrábět záložky do knížek, budou si malovat, když rodiče budou obcházet vilu, ochutnávat nabídku, která bude nahoře, a poslouchat hudbu, tak my tady děti teda zabavíme. Budou tady vystavovat lidé z okolí vlastně Lovosicka s vlastníma výrobkama. Informace o všech v knihovně chystaných akcích zájemci najdou na knihovna.lovosice.com nebo na stránkách města Lovosice.